Dámy a pánové, zápas historicky nejdelším nástupem je tady hlavní předzápas dnešního večera vypsaný podle pravidel Fusion na 3 kola po 3 minutách ve smluvené váze do 80 kg a naším rozhodčím v kleci je Jiří Běl. Pojďme teď společně do modrého. 28 let, 184 cm a 79 kg na včerejší váze reprezentuje Young Wolf Chief Gym pod trenéry Csabou Toltem a Attilou Takáčem. Na svém kontě má napříč různými kategoriemi 70 zápasů mezi profesionály skóre 21 výher a 3 porážky. Dnes večer za Maďarsko Red Scorpion Csaba Tolt! Na druhé straně klece stojí borec 31 let, 182 cm a 79,6 kg na váze. Reprezentuje domácí Jet Sam Gym a také Gable Brno pod trenéry Janem Matulou a Petrem Dudkem. Mezi amatéry neporažený z 24 zápasů, mezi profesionály neporažený z 10 zápasů. Dnes večer v červeném rohu za všechny milovníky havajských košil za Brno a také v červeném rohu dnes večer král pláže Jurij Jan Juříček! Čas na kulminovat hlavní předzápas Fusion 27. A to pod pravidly Fusion Jan Juříček a Csaba Tolt proti sobě. Slyšel jsem dobře, Jan Juříček amatérský a mezi profesionály neporažený. Je to tak? Kluci to rozjíždí na nožkách trošku, okopáváním. Zatím pěkné kombinace od Tolta. Ale Juříček je opravdu tvrdý fighter, to nám tady vždycky předvedl. A myslím si, že ten zápas teprve začne, že to tempo se vystupňuje. Ale pozor, první počítání. A už se nám to stupňuje. Asi trošku dřív, než si Juříček přává hlavně na jinou stranu. Tam trefuje tu zadní. Zalamuje ten low kick právě po úderu. Tohle jsou ty malé rukavice, ty prostě neodpouštějou. Je tam jeden direkt do... To krásně trefil z kontru. Druhé počítání. A tam bude cut. A myslím si, že to byl hák z ústupu, z kontru. Jako tvrdý knockdown. Hodně tvrdý. Juri vyskočil hnedka nahoru, chce pokračovat a tady to může být hnedka na druhé straně, jo, takže... No, opravdu pokračujeme. Pozor na to třetí počítání, jedno kole. Ještě zbývá půl minuty.
No to bude chtít ukončit. A diváci tlačí Juříčka, aby to převrátil. Poslední 10 před náma. Juříček si žádá podporu a také ji dostává. Takže přesně upozorňovali na tu Totovou zadní ruku. Teďka Jury trefil ale zadní hák. Pěkná práce v klinči od obou borců. Ale tady vidím na obrazovce 5minutový kolo, ale myslím si, že my jdeme jenom trojky. Je to tak, jdeme 3minutová kola. Tam to zmizlo. Pozor, Juříček nastupuje, teď cítí svoji šanci. Krásný round, ten určitě musel to odsvětit. A ta jeho zadní je nebezpečná, Totova. Hezky pravý loket. A Juříček za každou cenu přenést zápas na svou stranu. A zatím jsem to Začíná se trefovat, ale potřebuje to počítání. Ten high kick přes ty malé rukavice taky jako moc to nevykryješ. Určitě jde všechno poznat. Ale to vypadá, teď si to zvedá, ale vypadá dost pozorně, jako je v zápase. Jurilovi prodlužuje ty kombinace. Teď by to chtělo trefu.
kick. Jak soupeř ví, že má nabodováno, trošku se hejbe a nechce do těch přestřelek. Hoříček už nemá moc času. Krásný dlouhý kombinace, ale zatím bohužel mají tam ty dva knockdowny na straně Juriho, takže zatím to k vítězství nestačí. Chtělo by to nějaký rozhodující hit. Ano, teď přišla hezká pravačka. Hoříček opravdu loví Tóta. Začíná být hodně unavený, ale chce to udržet. Posledních 10. Krásná bitva. Dámy a pánové, ještě než půjdeme k výsledku a vyhlášení tohoto zápasu, pojďme ještě jednou fantasticky zatleskat za tuhle obrovskou válku od obou borců. A nyní, po 3 kolech jsme došli za rozhodčími pro bodové lístky a ti ohodnotili zápas následovně. 29-27, 29-27, 28-27 a 7, všechno pro vítěze, all for the winner from the blue corner, Csaba Tóth!